týden, doufám, že mě zbytla přeslyšit. Pokud se divíte, co tady dělám jako expert na ekonomiku a energetiku, tak to byste se dívali správně, protože to já opravdu nejsem. Jsem však člověk zvídavý a musím říct, že mě ten svět nesmírně zajímá ze všech stran, včetně ekonomiky, kterou jsem nestudovala, a včetně energetiky, protože všechno souvisí se vším. A díky tomu jsem se samozřejmě dostala ke všem možným pohledům na energetiku a začala jsem se zbavovat předsudků, které jsem měla jako každý člověk. A to všechno mě vedlo k tomu, že jsem nejen samozřejmě proto, ale i proto, že jsme vlastně založili zcela alternativní politické hnutí, které se začalo zabývat i pohledem na energetiku, protože je to součást vlastně pro mě světa, po které tolik voláme. Já ráda naslouchám kolegům, kteří tady sedí, protože vím, že o tom vidí mnohem víc, ale nicméně užívám i zdravý rozum a srovnávání různých věcí. A to naše hnutí vychází samozřejmě z mnoha jiných různých pohledů na ekonomiku a na různé věci, ale samozřejmě jsem tady došla k tomu, že obecně všechno, co je velké, škodí a je spojeno s mocí, s ovládáním druhých a s penězi a to spolu souvisí. A to je jeden z důvodů, proč se vlastně nemůžeme hnout z místa. Ostatně tady, jak jsem seděla v konci té předchozí diskuse o tom lehce, byla řeč o té politice. Mimochodem teda to jenom odbočím a navážím na to, co bylo řečeno o tom slavném zákonu v roce 2005, kdy jsem též seděla ve sněmovně. A u tohoto zákonu jsem se zdržela. A zdržela jsem se proto, že jsem najednou cítila, že to nahrává tím velkým. A že tam vypadly věci, které jsou důležité, a najednou jsem si vůbec nebyla jistá. Jestli to zákon je dobrý, jakkoliv jsem vždycky obnovitelné zdroje podporovala, byl to jeden z těch velkých bojů. A hlavně nevěděli jsme samozřejmě, o kolik to klesne, ale předpokládali jsme to. Předpokládali jsme to, že vývoj půjde tím směrem, že se to bude muset časem upravit. Takže je to tak polopravda. Vědělo se to a pak se to zřejmě záměrně zanedbalo, ale to je jenom na okraj. Jinak já jsem přesvědčena, že ta budoucnost je skutečně zaprvé v decentralizaci. A v tom rozvoji všech druhů sluneční energie. Ono by to samozřejmě vedlo k zaměstnanosti v místě, protože i například ten dnešní svět je všichni mocní a já třeba jako zmíním jako jeden z příkladů, který teď se velmi intenzivně řeší z letiště Vodochody, že si prostě Penta, nějaká skupina lidí od úplně z jiného konce světa, koupí někde pozemky a tím lidem tam vlastně zničí životní prostředí a život, protože tam přitáhne něco velkého, co je zcela rušivé a neorganické. Tak to se dá aplikovat na všechny další věci, protože když si někdo koupí, rozhodne, že udělá větrný park v sousedství nějaké vesnice, tak samozřejmě zničí těm lidem životní prostředí a ty peníze odcházejí jinam a ty lidi z toho nic nemají. Nemají tudíž jediný důvod mít k tomu nějaký pozitivní vztah, ale když se lidé združí, dejme tomu do družstva nebo do nějaké komunity místní a postaví si jeden větrník, ze kterého budou mít novou energii a ze kterého budou mít prospěch v tom místě, tak ho budou mít rádi. A to se týká všech dalších malých zdrojů, navíc tam skutečně to přináší tu zaměstnanost. Když se zruší to velké, tak ty lidi budou moci v místě být nějakým způsobem zaměstnaní, budou tam moc žít a budou to místo mít rádi. Takže já si myslím, že ta budoucnost je právě v té decentralizaci. Problém je v tom, že ti mocní tomu budou bránit, že jednak sedí tedy ve sněmovně a dělají zákony, jednak mají média, která mají také své vědce, kteří buď části tomu věří, nebo jsou většinou zaplacení, jak se dnes ukazuje, kteří přesvědčují lidi, že vlastně nakonec jdou proti svým vlastním zájmům a podporují něco, co tím rozhodně nesvědčí. Já jsem například velký odpůrce jaderné energetiky z mnoha důvodů. A to vede k tomu, že nakonec lidé jsou proti něčemu, čemu kdyby rozuměli a kdyby dostali skutečné informace, tak by naopak fandili a přáli si to. Takže ta budoucnost je asi v tom, že my všichni se budeme muset snažit více
každý také může jednak tomu rozumět a jednak to šířit způsoby, které pravděpodobně nebudou ta velká média. A tlačit politiky k tomu, aby skutečně vedli tu zemi decentralizaci, protože jedna věc jsou teda ty velké soukromé nebo polo státní firmy, ale i ten sám stát přes své poslance a přes strany samozřejmě rád má ty peníze, které vybere na lidech. Takže ani poslanci sami nebudou nikdy až na několik jedinců osvícených podporovat decentralizaci, ale asi je na nás, abychom se nějakým způsobem k tomu postavili, začali chápat, že ten mix, o kterém tady už byla řeč, a ta decentralizace znamená uchopit život do svých rukou, rozhodovat sami o sobě a znamená to i dostatek energie. Děkuji. Díky. Dalším příspěvkem je pohled, protože my jsme se tady hodně zabývali my jsme se tady hodně zabývali tou českou scénou, nicméně my jsme, ale tady i Vojta Kořecký mluvil, součástí toho velkého planetárního problému, tak v té další scénáře se podíváme na to, jak to vlastně vypadá v tom globálním rozměru. Takže na co mají spolu slova. Dan, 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 dan.